Fakt, teď bych ti fakt bych ti dělal, fakt. Dobře! To je píčka, no to je píči. Jak jenom do nás letí. To dodělám, no. Ty gripa je, mám utržený kolo, ty vole, nebo něco vole z kole, tak co je to? Chuj čum, To ale. můžu vzít, vole, a vyhodit, no to je píči, no. Dobře! Kámo, to mi posem Prahy. Dobrý. Já to věděl, vole, že to takhle dopadne. Dobrý ruka. No mně je to jedno, vole, abych to taky ty nejradši zabil, vole. Nemáš se krávit, vole, když ti to nejde, vole, neučí. Tak to je pro tebe Tak naučí. A vole, hlavně to moje auto, že se to naučí. Tady je to. Ne, to je tohle, to je světlo. Dobře, že tak jako, ale to Ale nejde ty na to- pojišťovnu už zase dát, Ty vole. to máš pěkně, Adame. No to v najmusí se stát, ne? Tam kladívka vybouchej to. A to, vole, potřebuju, než to přijede na fotě, vyměnit tu kapotu, jo, aby, vole, to... Ty koupit okuláře, není to.